Jeď. A teď tam není něco od Paulího. Ne. Tak od Atma. Hej baby. Hej ho. Oh yeah. Hej ho nebo baby. Hey baby nebo hey ho. Tak dej hej ho. Protože... Ale hey baby neexistuje. Ale já to říkám hej baby, protože já jsem zkombinoval oba dva svými. Aha. Když už děláme tady takovou menší parodii na jejich natáčení klipů. OK, pojď mi, Cígo, prosím. Boha. Ne asi. Ty si doma. Musíš dělat těma rukama, vole. Ne, takhle, on tam dělá přesně takhle úplně. To je debil. Ne, on potom dělá přece. To je debil. Proč jsem tak šepnul? Nevím, protože máš sexy ucho. Ty jsi čůrak, jak to šťapnout, vole. Pavučina lžíčka. A píču. Když se dostaví pár výsledků. ODD. Jsem sám, chápeš, vždycky jsem byl, nevidím cíl, ale vím, co chci, mám průzor, co ti můžu říct, když neslyšíš, tak já začnu být, mám svojí loď, ale nemůžu flow, nevidím cíl, tak nejde se mnou, víš, jak to chodí, všichni lidi, kteří jsou kurvy zlí. Ty vole. A píču. Ne asi. Co? Na píču. Vidím to všude brende, jak je lidové, a když si myslíš, že to bude, tak to začne znova. Video. To starý video, ne? O 4 hodin proběhne jakási autogramiáda a kde dostaneš auto a gram. Jdeme jít zdarma. Oh yeah. Auto a gram. Nedajte, přijďte. Nebudeš jim točit promo video, vole. Neberte dětem drogy. Děti si chcou taky občas zafetovat. Nedám. Já jsem hlavní to kameraman. Ježíš, ale na píču kamera. Piču. Au. Chci taky vidět ten záznam. Ne. Tohle to. Tak počkej. Počkej, já to natáčím obráceně. Debila, to bude jak s tím videem co Stošu, ale to bude úplně obráceně, vole. Nevajte, vole. Neberte drogy, děti.